Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Dneska nás čeká velká cena Mexika. Takže to je další trať, kde jsme, myslím, zatím ještě nevyhráli. Minulou sezónu jsme na to nebyli úplně špatně, nicméně udělali jsme chybu a roztočili jsme se v jedné z těch rychlých zatáček a bohužel pneumatiky už to nevydrželi. Nicméně budeme doufat, že letos se nám poštěstí a budeme samozřejmě výš, než jsme byli minule. Takže teď můžeme posunout čas. Myslím, že žádný update nás nečeká, protože ten jediný, který máme momentálně vývoj, tak přijde až nejspíš po sezóně, po konci sezóny, takže to nás momentálně netrápí. My teda nemusíme na ně čekat, najdeme rovno do závodního víkendu. Jak můžete vidět, další suchý závodní víkend bez sprintu, takže naprostá klasika, jak u většině závodů v poslední sezóně určitě, ale takhle jsme to měli i dříve, moc krát nám nepršelo. A když jo, tak se nám to moc nevyplatilo, tedy pokud nepočítám letošní Monzu, tam jsme zazářeli. Každopádně teď už nás čekají tréninky. Tréninky máme splněné, máme velké množství bodů, ale pokud si pamatuju správně, tak už nemáme další upgradey, které bychom mohli dát, kromě samozřejmě výdrže. Tohle se nám dělá a tohle my u lidi nemůžeme. Takže můžeme tady začít flákat tady tyto. Ale možná bych počkal do konce sezóny. Protože vidíme, že tady jsou obrovské slevy a teď se už nám budou dělat jenom slevy na tohle, takže můžeme ušetřit ještě hodně bodů, takže zatím bych čekal a to uděláme až po posledním závodě. Nicméně teď už nás čeká kvalifikace. Nacházíme se v prvním rychlém kole v kvalifikaci. Lejmlo jsem momentálně nejrychlejší. A my jsme jedni z posledních, co budou zajíždět první pokus. Patrně na tu poslední zatáčku, dobrý průjezd, kde budeme v cíli? A je to pole position. Nevím o kolik, nevím jaký čas je, Lawson, můžeme se zeptat. Aha, tak ten mi to moc neřekl, tak děkuju. No nicméně, zatím to je pole position a pokračujeme v naší brilantní kvalifikační jízdě. A daří se nám. Posledních několik závodů se nám daří víc kvalifikací než v závodě, což je dost překvapivé, nicméně my se vůbec nezlobíme a budeme doufat, že si udržíme vysokou startovní pozici. Dámy a pánové, máme tady druhý pokus kvalifikaci a zlepšujeme. Ale Liam Lawson vzal perfektní kolo. To nebyl ideální projezd, ale i tak desetinka a půl. Zlepšíme pozici, jsme momentálně třetí. A je to první řada, aspoň druhé místo. And with qualifying complete, let's review our top three today. Liam Lawson, a McLaren and George Russell. With qualifying wrapped up now, we have our grid lineup for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. No, podívejte se na náskok Lawsona více jak 2 desetiny před Staňkem a téměř 3 desetiny před Russellem. Tak Lawson vytvořil unikátní kolo a tak teda tady musím pogratulovat, protože toto bylo fakt perfektní kvalifikace v jeho podání. My nakonec druzí, ale tak to je spokojenost, ale bohužel Vettel 14. No ale tohle tak, kde se dá předjíždět, tak si myslím, že i z toho dokáže být krásná bodovaná pozice, ale musí zabrat. Víme, že v závodě je to jeho silná stránka, takže my doufáme, že se Vettel polepší a my nadále budeme bojovat a jak jsme na tom v pořadí, kolik ztrácíme? 22 bodů. Aby jsme získali titul už v tomto závodě, tak musíme překonat Lawsona. Ideálně vyhrát tento závod, to by nám, myslím, zajistilo mistrovský titul. Každopádně to by bylo pro kvalifikaci a teď nás čeká závod.
Back in the 60s, Mexico City would host the season-ending race, a party of motor racing. Well, we might not host the finale now, but Mexico hosts a party nonetheless. So welcome to the Autodromo Hermanos Rodriguez for the Mexico City Grand Prix. At 2,285 meters above sea level, the thin air of the Autodromo Hermanos Rodriguez poses a unique challenge, not just to a driver's skill, but to the efficiency of their engines as well. 17 corners then make a lap of this 2.6 mile circuit, expect incredible speeds in excess of 220 miles per hour, and overtaking into the braking zones of turn 1 and turn 4. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Liam Lawson lines up on pole position, and a McLaren alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Russell, Leclerc, Norris, Gasly, Oscar Piastri, Verstappen, Ocon, Mick Schumacher, Sainz, Drugovich, Vettel, Albon, Tsunoda, Ricciardo, Vesti, Teo Pourchaire, Bottas, and Ayumu Iwasa. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track. And it's an absolute pleasure to be joined once more by Anthony Davidson. The last few races have been a bit rough for them, unable to get a clean run. That's got to have some effect on their confidence, surely. It's not an ideal situation by any means. When you get into a bad run like that, there's always a risk of frustration creeping in, which can cause more mistakes and locks you into this vicious cycle. Hopefully today they can get through turn one cleanly and stay calm for the rest of the race. Tak jo, máme tady předposlední závod sezóny. Strategie 12 kol, softy 13 kol, mediumka. Jo, nepojedeme třeba okolo dřív, to bychom mohli teoreticky. Jak je na tom Vettel? Startuje taktéž na softech, ale já myslím, že on tak pojede v tom 13. kole. Uvidíme, možná dáme okolo dřív, uvidíme, jak na to ty pneumatiky budou. Já si myslím, že pokud si pamatuju správně, tak žerou se tady hodně, obzvláště softy. Takže pojďme okolo dřív a snad nám to vyjde, tyjo, palivo zase, tyjo, obrovské množství. No to je další důvod, proč si ty pneumatiky tak rychle budou opotřebovávat a dost možná je přehřívat. Nicméně, teď už nás čeká závod. Clutch bite is good, gearbox is responding normally. Make sure to warm up the tyres and brakes. Warm the tyres and brakes throughout the lap, please. Formační kolo máme za sebou a teď se řadíme na startovní rošt. Tak ještě tady zahřát pořádně zadní pneumatiky. Skvěle, to by mělo postačit. Patrně. Dal jsem to až moc. Bohužel, tentokrát se nepovedlo. Nevadí, nevadí. Důležitý bude start. Světlo svítí. Právě zasla. Ale nebyl to ideální start. Lawson se odlepil skvěle, ale za námi je mezera, to jsou dobré zprávy. Norris se dostává na třetí pozici a bude na nás útočit. Má obrovskou rychlost, my se snažíme útočit na Lawsona. Kryje si vnitřek, my se snažíme na vnějšek, ale není tam prostor, málo jsem ztratil kontrolu. Teď jenom to auto je těžké a pozor, Norris útočí. Russell se propadl na čtvrtou pozici. Ne, ne, tady tu pozici si musím uhlídat. Nesmíme ztrácet čas, náš jediný cíl je momentálně Liam Lawson a pokud skončíme za ní, tak to určitě nebude spokojenost. Zde se podíváme na start závodu, první Liam Lawson, druhý Roman Staněk, třetí George Russell, ten neměl vůbec ideální start a okamžitě se přes něho dostává Lando Norris. Liam Lawson si drží vedení, Roman Staněk se pokouší využít slipstreamu, stejně tak Lando Norris, který má obrovský top speed, Roman Staněk si ho ale uhájil druhou pozici a útočí tak na Liam Lawsona, tady se mu splašil vůz, nicméně udržel to po kontrolu a Roman Staněk momentálně druhý. Tady se podíváme na start Carlos Sainz, ten byl nenápadný, ale hned několik pozic získal na startu, podívejte se, jak letí kupředu,
nemá úplně ideální maximálku, nicméně to je kvůli tomu, že nemá si tým. Tady na mě, na vnějšku bojuje tam s jezdcem Mercedes, to vypadá jak Oscar Piastri a dostává se i přes něho, takže Carlos Sainz, bravurní start v podání španělského mistra světa. Tak teď se podíváme na start Sebastiana Vettela, ten startoval hned za Sainzem. Můžete vidět, tady Alpin stál na roštu. Příšerný start podání jezdce francouzského týmu. No a tady Vettel na vnějšku, ještě se slipstreamem, má obrovskou rychlost a dostává se tak přes několik jezdců na 10. pozici, ještě tam bojuje s jezdcem Red Bullu, to vypadá jak Alex Albon, je tomu tak. Vettel se tak momentálně dostává přes něho. Pozor, máme žluté vlajky, někde se něco děje. Kdo zpomaluje? Vypadá, že je více vzadu. Ale my jsme nalepeni za losem, máme teď skvělé tempo. Důležité je si to udržet, obávám se, že... Pierre Gasly končí, ok, takže Alpin má technické problémy. No a obávám se, že... jak se nám budou opotřebovávat pneumatiky, tak zase nám rychlost brutálně spadne oproti konkurenci. Nicméně držíme se momentálně za Losnem, velmi blízko a určitě bude chtít útočit, máme na to rychlost. Norris je víc jak sekundu za námi, takže ten nás momentálně neohrožuje. No a zatím to vypadá jako velmi slušné tempo pro McLaren. No zatím držíme se Losna. Ale nejsme schopni ho předjet. Teď jsme poměrně blízko, ale myslím, že i tak to nevyjde. Musíme zajet perfektní kola, aby jsme byli schopni Losna předjet, protože pokud jsme 7-10 na začátku rovinky za ním, tak bohužel šanci na předjetí nemáme. Co teď? Bude šance? Jdeme na vnitřek, Losn se brání. Ale je široký, máme šanci zde, ne. Pokusíme se ještě teď. Teď jsme velmi blízko za ním. Jdem na vnějšek. Tvrdé souboje mezi mnou a Losnem, ale dostáváme se na první pozici. Losn se snaží o switchback, ale nepodařil se mu. Roman Staněk momentálně vede velkou cenu Mexika. Tady se podíváme na souboj mezi Staňkem a Losnem o první pozici v závodě. Roman Staněk se pokoušel útočit v první zdáčce, ale neměl tam prostor. Podařilo se mu dostat skvělý průjezd s tou šikanou a útočí teď na vnějšku do čtvrté zatáčky. Roman Staněk na brzdách a na vnějšku má lepší rychlost a dostal se tak na první pozici. Pozor, ale Losn opět útočí. Ne, vypadá to, že relativně daleko, ne, tak nakonec ne. Ale vrazil tam do mě. Tak, co děláš? Myslel jsem si, že útočit nebude, drží asi stopu, ale... Nakonec mi tam i tak poslal, teď ale pozor, velmi blízko, beru si vnitřek, ne. Tady nebude mít prostor. Teď jsem byl příliš pozdě na brzdy. No a ty pneumatiky už se začínají projevovat, nejsou úplně ideální. My se pokusíme ujet Losnovi, ale není to vůbec lehký úkol, obzvlášť když za ním může hned George Russell. Tady já se nechám Losna jet, ždím mu baterii, musím ji pošetřit. Ale pozor na Russell za námi, ale Losn chybuje. A to obrovským způsobem, málem jsme ho předjeli a málem se on sám roztočil. A dá se přijít daleko, aby mohl útočit mi, ale teď musíme pošetřit baterii a pokusíme se zůstat za Losnem. Ale chyba, doprkná. Nebrzdí to auto už teď vůbec. Jsem tam musel vytlačit Russella, co jsem nechtěl, ale zas ty pneumatiky odchází v jednom kole, se prostě zhorší o 50 000%. To snad není možný. Nemám vůbec žádný grip, co to je? Co se děje, já nemám vůbec žádný grip. Z ničeho nic, prostě to auto vůbec nefunguje, ale vůbec. Okay, the pit window's open, so let's box this lap.
Jedeme do boxu v toto kolo a podívejte na rychlost George Russella. Tak s DRSkem. Ten neskutečný, jakou top speed ten Williams má. No a my momentálně se trápíme, ale neujíždí nám tolik, jak jsem si myslel. Samozřejmě teď má DRS a útočí na Losna. To je dobře, aspoň bude interní souboj. Nicméně už jde vidět, že jim ty pneumatiky taky odcházejí, protože v zatáčkách jsem viděl, že jsou dost nestabilní. Nicméně, jak jsem říkal, my se pokusíme o undercut a budeme doufat, že se nám to podaří. Tak, jedeme do boxu. Williams se zůstává na trati skvěle. Opatrně na brzdy, skvěle. A do boxu míří taktéž Lando Norris. To nám asi nějak nevadí. On má mechaniky před námi, takže nás nezpomalí. A budu doufat, že ty mediumka se projeví okamžitě. A vypadá, že ten nás zpomalí nějaký vláček. A nebo asi to stihneme před nima, skvěle, skvěle, takže nebudeme zpomaleni nikým. Bottase jsme překonali a před námi je volno, takže můžeme se pokusit o co nejlepší časy. Tak pozor, jeden z jezdců Williamsu je v boxech, je to Liam Lawson a dostáneme jsme se před něho výborně, takže undercut vyšel a to je přece, že Lawson měl dvousekundový náskok, dostali jsme se tak před provizorního lídra závodu, přestože momentálně tedy nikoliv, avšak to protože ti před námi ještě v boxech nebyli. A my si pokusíme ujet a využít čerstvých pneumatik. Vettel v boxech i George Russell se získali nejrychlejší kolo závodu a vypadá to, že Lawson nemá DRS, to jsou skvělé zprávy pro Romana. Momentálně se pokusíme ujet a musíme je takovou konzervu, bych řekl. Musíme udržet dobrý tempo, ale zároveň neplýtvám moc baterie, protože očekávám, že později v závodě nás opět doženou. Momentálně ale vedeme a uděláme všechno, co je v našich silách, aby jsme si toto vedení udrželi. Alex Albon zaježdí nejrychlejší kolo závodu. Asi nám to úplně nevadí. Pokud to nemá jezdit Williamsu, tak je nám to relativně jedno. Nicméně nadále zvyšujeme náskok na Losna a Russell téměř 5 sekund za námi, tak doufáme, že pokud nás překoná Losna, tak aspoň Russell udržíme za sebou. Zbývají nám 8 kol do cíle. Nadále držíme Losna za sebou, náskok kolem těch 2 vteřin. Ale mám takový pocit, že ty pneumatiky už pomalinko začínají padat a Losna se pomalinko, ale jistě přibližuje. Za mě je to jen otázka času, než Lawson bude chtít útočit, nicméně aspoň se nemusíme obávat o Russella. Jeden totiž na hardech a ztrácí už přes 6 sekund. Nicméně i tak se pokusíme tento závod vyhrát. Ne, už zase! Končíme! A opět to je! Zvedení v závodě, tak stejně jak v Japonsku, tak v Mexiku končíme. Co se to teď děje s tím McLarenem? Tak ten se výkonnostně sype jak domeček z karet a to je obrovská rána pro Romana Staňka. Dámy a pánové, zde se podíváme opět na další technické problémy Romana Staňka. V posledních 3 závodech 2x musel odstoupit. A toto bohužel si McLaren za rámeček nedá. Ty tady zpomalil Lawsona, to nebylo v plánu, ale tady už jsem neměl auto pod kontrolou. A mohl to teoreticky být dobrý výsledek pro Romana. Bohužel, ale auto mu selhalo.
That's a spectacular victory, and with it, the championship is secure. It's been a magnificent season, and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think? Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease. The faces on our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium. A much-deserved victory and a brilliant performance from them all. Let's have a look then at the driver's standings. Liam Lawson takes the lead of the Drivers' Championship. Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for Driver of the Day? Liam Lawson gets my vote today. The Constructors' Championship may be a foregone conclusion at the moment, but regardless, let's look at the standings. With that result, the sport's newest team can no longer be touched at the top of the table. What an incredible journey this has been for a team many had written off a short time ago. They are the Formula One World Champions. Well, that was certainly an exciting weekend of Formula One. Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon. Tak Romanovi opět selhal vůz a na tohle si musí tým dát pozor. Na konci sezóny si tyto technické problémy nemůžeme dovolit, kdy se hraje o nejvíc, tak to celé se nemůže stát. Tým si musí ujistit, že příští závod, poslední závod sezóny se nic nestane a my musíme porazit Liam Lawsona, ztratíme 3 body, ideálně, abychom vyhráli ten poslední závod, protože víme, že Liam Lawson, pokud my nevyhrajeme závod, tak on bude určitě vysoko a myslím si, že níž jak druhé nebo třetí místo určitě neskončí. Russell teoreticky furt ještě může vyhrát ten titul. Ztrácí 22 bodů, ale to by jsme... No to by ani Lawson, ani Roman nesměl dojet závod, on by to musel vyhrát. Tak by získal titul, nicméně to si myslím, že je velmi nepravděpodobné. Každopádně jo, bude to opět další... extrémně těsný souboj o mistrovský titul v poslední závodě a to jsou poslední 3 sezóny, kdy se rozhodlo o titul v poslední závodě, to je neskutečný. No a já jsem, musím říct, že jsem za to rád, protože tímhle to je aspoň ta kariéra o dost víc napínavá. Ačkoliv, kdyby nebylo těch technických problémů, tak by Roman Staněk už v Mexiku oslavil mistrovský titul, bohužel tomu tak není. Chtěli jsme závod vyhrát, pokud by se to stalo, tak bychom získali ten mistrovský titul. Nicméně, bohužel opět technické problémy a Roman Staněk musel odstoupit. Kde skončil Vettel? Vettel nakonec 7. Není to katastrofa, ale Albon, který startoval zadní, skončil před ním. Takže to určitě není ideální a s ním, myslím, bojuje o 4. pozici. Ztrácí 2 body, takže teoreticky to získat ještě může. Nicméně... Vettel taky ne úplně nejlepší závod, Schumacher z 10. pozice na 13. se propadl a momentálně tedy je horším městem Ferrari, Leclerc 8. místo, jako to Ferrari letos dost katastrofa, kolikrát jsou až 5. Williams, McLaren, Red Bull i Mercedes jsou před Ferrari, ty prožívají další ne úplně ideální sezónu, v předešlých letech se jim dařilo více. Nicméně to by bylo hotovo z dnešního závodu a Liam Lawson a George Russell první a druhé místo Williamsu a zajistili si tak úplně jednoznačně titul konstruktérů. Každopádně já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike
a zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!